Takže čau ty lidi, já se dám dalšího dneska je Morris of Ostrava. Takže budeme jezdit jedničko, protože je tam na dubinu. Dáme si, je teď 21, jak můžete vidět. Tak a my si dáme, myslím, samozřejmě, že dubinu. A kde bych tam asi přijel? Třeba 13. Dáme si třeba 47. Bum. A takže teďka nic jiného, než přijet za někým speciálním. Možná už. Ty kuň, já jsem vám nevykojil. A už to asi možná vidíte, nevidíte? Je to pan děda. Takže... Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den, jedete na Dubinu? Kam jedete vlastně? Na Dubinu. Dobře, tak já pojedu na Dubinu. OK. Počkat. Dědo, ty ses nedostal vůbec do té tramvaje. Nasedni se. Máš tam sedadla. Já jsem úplně pryč. Dej vozovnu křivou. A jak je možné, že jsem se ztratil? Protože ty tam přimotáš v té tramvaji. Lidi, teď já se někdy já jít. Na zastávce, nebo na čekáš? Čekám na zastávce pořád. Nevadí lidi, dám si 13. 50. Jedno dobíhám na tramvaj, doufám, že mě neujede. 4. To bude dřív. Pořád ještě. Ježí. Jednička, to je tramvaj, kterou potřebuji. Pane, sedněte si. Sedím. Skoč, nesedíte, skoč. Skočte, prosím vás. Skočte a sedněte si. Sedněte si, jděte dozadu někde. Nemusíte být vždycky jenom u mě. Skoč na to sedadlo. Skoč na nějaké sedadlo. Takový problém. Já mám nohy. Teď. Teď? Tak zkus vyskočit. To byl prank, dědo. To byl velký prank, co? To teda byl, ale já... Počkej, já... Já nejedu. To vaši tramvaj mnou projela. Děl, běž. No budeš posilovat. Ať budeš mít dobrý oběd. Brooks Diner. Běž, ať budeš mít dobrý oběd Brooks Diner. To přece neproběhnu, nepojedu celou Ostravu. No půjdeš na Dubinu, no půjdeš.
Ať máš větší sílu a nebudeš mít hlad a odpolední klid. A pokud to neuděláš, tak nebudeš mít žádný odpolední klid. Já mám velmi svůj odpolední klid, udělám tady někde na zastávce. No běž, pozadně. Dneska takový cviková téma, nikoho nevezu. No jo, je moc blbý, takže já myslím, že si stavím tady. Teď jde tak daleko. What? Teď jde tak daleko. Jo, ty jsi tak daleko. No, tak... Nevím, jak daleko. To už se koupilo dost. Důl Jindřich. Příští zastáv Stodolní. Důl Jindřich, to je sice pěkné, ale já běžně pochopím. No utíkej, já se těším, až nastoupíš. Ty ostravské tramvaje jsou kničené. Lidi, tam si nastoupíte do tramvaje. Nebo já jsem dostal nápad, pokud klikneš třeba... Ne, nejde to. Když na to je? Sven. No, co to je? Kůňa, to jsem přesně nechtěl. To pojď. Už jsi v ní? Zase mě to nejde se. Já se podívám. To je nějaká chyba. Jenom zkuse podívat, jestli jakože, když klikneš na linka jedna, to je zase ta. Ty sedíš? Ne. Nesedíš. Na linka jedna vepředu? Ne, dělodí na tu zastávku a tam máš napsané linka jedna. Možná. Jo, možná si myslím, že na ní klikneš. A to bude fungovat, možná. Klikne na linka jedna. A kde to mám klik? A teď je nástup. Jo, zkus jít ještě ven. Dědo, ahoj, uvidíme se na další zastávce. Uvidíme se na další zastávce. To nevím, jestli se uvidíme, jestli tam doběhne. Já, to stačilo. Kde jsi? Já tě vůbec nevidím. Už tě vidím. Ale oni se nedojí prostě. Klikni na ty dveře, oni se otevřou. Zkus jít teď, zkus to teď. Nastup. A teďka proběhni celou tramvaj.
No, když proběhnu tam, tak z ní vypadnu. No, jasně. Co jsi vypadnul? No, vyběhl jsem z tramvaje. Normálně. Já si myslím, že jsi objevil na mozu na ksivé. Někde je nějaká chyba. Bye bye. Tramvaj zase projíždí. Já myslím, že v příštím díle bychom to mohli opravit. Je to chyba hezře. A proto jsem zrušil tuhleto tramvaj. A lidi, teďka dědo klič na vozovnu ksivou. Dobrý. Dáme si hezky menu. A dáme si zvíče. A dáme si jinou tramvaj. Jak vypadá třeba? Doufám, že to bude tady já. Oh. No. To je hezká. Já dobíhám na zastávku. Ne, ne, a jo, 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 jdi tam. Jo. No jo, jenže tady je jenom 6:11. Mi to nevadí. Já si můžu dělat, co chci. No, ona by mě to vzala na té zastávce. Nice! Dostal jsem beige. Tak. Už vidíš? Už vidím a dokonce slyším. Třeba si obráceně slyším a dokonce vidím. Máš otevřené dveře? Sedíš? Nesedím, to je to ten samý příklad. Proč? Aha, tak tohle bude konec videa. Pokud se vám ještě vydali, bylo dejte like, zvoneček a odběrat vám nemůžu nikde žádné videa, zatím čau. Ahoj.